Novou studii pojednání rady představil náměstek primátora Prahy Petr Hlaváček. Podle něj totiž za současnou neuspokojivou bytovou situaci v hlavním městě může mnoho faktorů, které nevznikly ze dne na den. Nový materiál předkládá příčiny této situace a navrhuje, jak v budoucnu řešit novou výstavbu. Ten materiál se snaží vidět tu historii v souvislostech. Nám to umožní nemít úplně prvoplánové vnímání a vinit třeba nějakou skupinu nebo politickou stranu. Za současný stav tak může například nedostatečná kapacita a kvalifikace na stavebních úřadech, kterých je v Praze 22, také boj proti výstavbě jako politický program nebo například nefunkční systém změn starého územního plánování. Praha navíc přesně neví, kolik dlouhodobě prázdných bytů se ve městě nachází. Vedení Prahy to chce zjistit například kontrolami elektroměrů. Distribuční společnost, která tato data má, tak by je zpracovala u sebe do nějakých statistických přehledů po jednotlivých katastrech například. Ten statistický přehled by vypadal tak, že třeba v jednom katastru je zhruba 10% bytů, které mají extrémně nízkou spotřebu energie. To ale vyvolalo ostrý nesouhlas u koaličních partnerů z TOP 09. Podle Pirátů, kteří za návrhem stojí, je ale záměr pouze špatně interpretován a vše se brzy vysvětlí. My jsme nikdy nenavrhovali ani to šmírování bytů, ani zdanění prázdných bytů, tak si myslím, že se tato koaliční krize velmi rychle utiší, protože stačí akorát koaličnímu partnerovi vysvětlit, v čem teda od počátku spočívá ten náš záměr. Analýzu dostupnosti bydlení, jejich součástí mají být i diskutovaná data, připravuje Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Data z elektroměrů jsou podle vedení města jen malým dílkem, jak celkovou situaci zhodnotit. Jan Varga, Televize Praha.